Ahoj, vítám vás u nového videa, kde se budeme bavit o švédské etiketě, kultuře, pravidlech, nepsaných pravidlech a tak. Takže takový to, co mi tady strašně laze krkem, tak přesně to budeme dneska rozebírat. Mám tady na to plno papíru, podívejte, protože jsme to včera probírali ve škole. Takže vám to nesu pěkně ještě za tepla. A začneme rovnou tím, že ve Švédsku je neslušný říct napřímo ne. Tak oni budou říkat takový, to je fakt švédský slovo. Všichni ho znají, všichni ho tady používají. Je to úplně tak jako, jako kuňkání, fňukání, když tohle to slyšíte z úst dospělého člověka, třeba i staršího člověka, nějakého třeba i ředitele, manažerky, tak mi to přijde takový jako, to je něco, co byste čekali od dítěte, za mě teda, to je první věc a třeba když nemáte zájem, tak vy neřeknete ne, nemám zájem, děkuju, tak vy budete víš, měl bych zájem, ale ještě uvidíme, nejsem si úplně jako jistý, víš, třeba časově, jak to bude. Come on, prostě řekni, že nemáš zájem, teď na tom není vůbec nic špatného, jako lepší říct to na rovinu, podle mě, než se, nevím, no. Takhle, tohle video, ani žádný moje video, není objektivní, jsou to subjektivní videa, ale to vy, co mě už nějakou dobu sledujete, víte, vy, co mě neznáte a jste tady nový, tak vás zdravím, moc vás vítám, já jsem Lenka, jsem z Česka a do Švédska jsem se přestěhovala se svým přítelem, Švédem a sdílím tady na YouTube, jak věci ze Švédska, můj život ve Švédsku, jak to tady funguje, jak to vnímám, prostě z mýho života. Tak to bylo takové přivítání pro ty, co jsou tady noví a společně se teda vrhneme dále. Teď tady mám obrázek z autobusu a ve Švédsku je takový nepsaný pravidlo, že si nesedáte blízko k lidem, nedej Bůh si sednout k člověku. Přijdete do autobusu, je tam prázdno, vepředu bude sedět člověk a úplně vzadu bude sedět člověk a bylo by divný, kdyby si ten druhý nastupující sednul blíž, prostě se to nedělá, nebo se lidi nezačnou bavit, protože je to hned takový, co chce, to je divný, Ježíši Kriste. Takže fakt ten distanc se tady hodně drží, je to slušnost pro ně, ani ne slušnost, je to naprosto automatický. A když to někdo udělá trošku jinak, když byste se začali s někým bavit v autobuse, sedli si, pokud není narváno, tak samozřejmě, že si sednete, jo, vedle někoho, ale když není narváno, tak jste hned podezřelej, když sednete blízko. A to je hezký v té škole, že jak se o tom bavíme, máme teď kontrolovou učitelku, tu Oksanu, o tom natočím video asi zvlášť, ať to neplatu sem do toho, ale je super, jak jsou ty kultury jiný, jo, třeba v Turecku nebo v Indii, tam lidi si právě sedají k sobě a hned se začnou bavit a povídat si, tak to se mi líbilo, jak je to prostě takový různorodý, to mě na tom baví. Další věcí ve Švédsku je velmi negativní a špatný konflikt a zvyšování hlasu, ale opravdu super negativní, když vydáte najevo nějakou, nechci říct agresi, protože oni to berou hned jako agresi, ale když se rozčílíte něco a naštve a vy těm emocím dáte průchod, nedej Bůh, u toho zvýšíte hlas, tak hnedka jste braný za agresory a mohla by přijít potom i nějaká jako fyzická agrese a hned takový ten člověk jako nemáte respekt, lidi vás berou tak jako, že nechci říct úplně vyvrhel, ale nejste vnímaný dobře. Tady další věcí je, oni nechtějí konflikty. Tady se jede na kompromis, tady se nechtějí hádat, nechtějí dohadovat, když přijde nějaká jako situace, tak se všichni stáhnou, mlčej, to souvisí s věcí, že se tady neřeší problémy, to nám řekla i ta učitelka, která není Švédka, ale to vy, co už tady nějakou dobu se mnou jste, tak víte, tak nám to říkala, že si všimla toho, že ve Švédsku se prostě problémy neřeší, že se o problémech nemluví, protože to je prostě špatný, to se nedělá, nikdo nikdy neudělá nic špatně, když někdo něco posere, tak se mu to nesmí říct, nedělá se to a proto tady máme situaci, jakou tady máme, stačí každý ráno otevřít novinky a člověk se nestačí divit, ale tady se o tom ve Švédsku prostě nemluví
A když se o tom mluví, tak je to úplně pro nás z naší kultury třeba nepochopitelný. Takže tady nekřičte, nehádejte se, ani nemusí být hádka. Prostě nemůžete vystoupit proti někomu. Když máte jiný názor, tak k tomu musíte jít jako opravdu jemňonce, opatrně, pomalinku, s velkýma obklikama. Já z toho mám hlavu už tady takovouhle. Mě to úplně, ano, na jednu stranu je to fajn, že nebudeme, ale na druhou stranu, když to člověk řekne slušně, proč by nemohl říct svůj názor, a to se stává, že jako konflikty se stává, je to normální a ne všechno jde vyřešit kompromisem. A rozhodně si nemyslím, že je v pořádku dělat, že problémy neexistují, nemluvit o nich, potom teď to znáte, i v pitomém vztahu, jo, co to dokáže udělat, když nějaký věci zamlčíte, jak to vyhnívá a vyhnívá. A teď si vemte, když se tohleto děje na státní úrovni, to je prostě velký problém a to je přesně to, co se děje ve Švédsku. To je kvůli tomu, že se o problémech nemluví a neřeší se, protože hned bychom byli ty špatní, že jo? Protože bychom museli o někom říct nebo o něčem, že je to špatně a to se tady nedělá, to je neslušný. S tím souvisí věc, další si můžeme udělat puntík, další věcí je, když se ti to líbí, pochválíš to, můžeš říct názor, když se ti líbí, můžeš říct správný názor, hezký názor, jo? Ale když se ti to nelíbí, tak mlč. Tak neříkej, že to je špatně, nebo se ti to nelíbí. Ani to nemusí být špatně, prostě se to tobě osobně nelíbí. Třeba v těch papírech máme příklad, že když přijde za tebou kolegyně z práce a zeptá se ti, jestli se ti líbí její nový účest, přišla od kadeřníka a tobě se líbí, tak jo, je to super, líbí se mi to. Ale pokud se ti to nelíbí, tak mlč. Nic neříkej. To tam fakt je v těch papírech. Já na to včera hleděla jak tele na nový vrata. A tady k tomu ještě píšou. Buď upřímný, což ale neznamená, že musíš za každou cenu říkat, co si myslíš. Jestli máš negativní názor, možná by bylo lepší ho nezmiňovat. Říkám, cože? Já úplně jediný, co mi šlo hlavou, oni je tady fakt vychovávají k tomu, aby byli fake. Aby byli neupřímní, aby neměli žádnou svou osobnost, svůj názor. To ta učitelka říkala taky. Řešili jsme, že je Švédsko demokratický a já jsem to nevydržela a říkám ano, že je demokratický jenom v případě, že máte stejný názor jako ten správný, ten oblíbený, ten většinový. V tom případě můžete mluvit, ale pokud máte jiný názor, tak žádná demokracie není. A ta učitelka mi řekla, že to vidí stejně, že to přesně takhle je. A že na to Švédsko doplácí. Jsem extrémně překvapená, že takhle mluví učitelka. Strašně se mi to líbí, je skvělá. Jak říkám, povyprávím vám o tom v jiném videu, ale je to tady opravdu velmi nezvyklý, protože tohle je nepopulární názor a to se tady vůbec nenosí. Já když jsem to říkala Kalemu, tak Kale ten vůbec nechápal, ale jsme z toho jako šťastný a je vidět, že to není Švédka, no, že není... Ovlivněná bych řekla, ovlivněná, protože když si vezmete, že to do těch lidí, do těch dětí hustí už od školiček, od školek, nekřič, to nedělají hodní lidi, nehádej se, neříkej, že se ti to nelíbí, to není hezký. Tak co to potom bude za stát, za společnost, za sociální prostředí kolem vás, v čem budete žít? Tady se opravdu lidi nebaví skoro o ničem a to je tam taky napsaný, že se ve Švédsku nemluví o penězích, o politice, o náboženství, o kontroverzních tématech. O tom se tady vůbec nemluví, protože zase lidi chtějí být na správné straně. Kdyby měli nějaký jiný názor než ten druhý člověk, tak jsou hnedka špatný, hned jsou odsouzený a je s nima amen. A za třetí, mohlo by to vyvolat konflikt, že jo? Takže si tady nebudeme povídat, budeme se bavit o počasí, o kterém se všichni shodneme, že je hnusný. Přitom teda jsem na dneska je krásně, ale chápete, chápete, chápete. Další věc tady mám, že se ve Švédsku nekritizuje. To je taky špatný, to je taky braný, jako že jste selhali, když někoho kritizujete, jste zase špatný člověk a zase vyvoláváte konflikty a jste negativní.
můžete obejít i nějaké jako diskriminace, takže pozor, ve Švédsku nekritizujeme. Jsem si to přiložila znova, abych měla všechny ty informace oživený. A tady je k té kritice ještě, že když máte s někým problém v práci, tak nebudete konfrontovat toho člověka, ale půjdete za šéfem mu to říct. Takže do toho budeme tát dalšího člověka, protože jsme jako malí děti, kteří si neumějí vyřešit problémy sami, tak to budeme ve 40, ve 30, v 50, v 60 řešit přes někoho, protože nemáme koule na to jít za Péťou a říct Péťovi, Péťo, štve mě, že si po sobě neumýváš nádobí a furt to tam necháváš. Takhle nějak si to asi představte, jo? Dál tady máme, že jsou Švédi samostatný, soběstačný, tak to je super. Tam to třeba vysvětlovala ta učitelka tak, že už od školky děti učí, aby byly samostatný, aby si uměly zavázat tkaničky, nejít se sami příborem, což si myslím, že je paráda, proti tomu nemám vůbec nic co říct. Jedině dobře, myslím si, že v Česku je to to samý. Jestli ne, klidně mě opravte. Dále tady ještě k tomu křičení, tak tady mám zmínku, že ani nemáme mluvit nahlas, protože člověk, co mluví nahlas, znamená, že je naštvaný a naštvanost není dobrá, takže mluvte potichu, jo? Jinak tady koukám, máme vypsaný, co znamená ano, co znamená ne a že pro ne je spousta frází a slovíček, jenom abyste neřekli to ne. Normálka, ne? Teď se tady řeší vykání. Protože ve Švédsku dřív vykání bylo, ale zrušili ho, protože jsme všichni na stejném levelu a nikdo by se neměl cítit nadřazeně. A tady jsou vypsaný názory lidí a třeba jeden pán, Niklas, který mu je 59 let, tady píše, že se mu to nelíbí a že kdyby ho v obchodě někdo oslovil ni, vy, tak tam přestane nakupovat. Ale nějaký mladý lidi, třeba 24 let tady Elin, tak tady souhlasí, že když někomu řekne vy, takže mu tím prokazuje respekt a že si jí to líbí, kdyby takhle měla mluvit se staršíma lidma nebo třeba s doktorem, s učitelem, že jí to přijde fajn. Tady pán, který mu je 76, tak ten říká, že mu to jako přijde super, že třeba v restauraci, když by mu vykali, tak by se mu to líbilo, ale aby mu třeba vykal doktor, tak tomu přijde divný. Nějaká mladá slečna, na tu se urazil pán, když mu vykla v McDonaldu. Takže si představte, já mám třeba 50 let, řekněme, přijdete do McDonaldu nebo do restaurace a oni nám řeknou, ahoj, co si dáš? Nevím, já jsem na to zvykla v Česku, jsem i zvykla jako v angličtině tykat, ale jak je to stejný slovíčko, tak já to jako ve svý hlavě, já tam mám tu úctu, nějaký respekt, mám to prostě zakódovan, tak jako jsem v Česku, jsem zvyklá na vykání. Takže já v hlavě, když říkám you, tak říkám vy, místo ty. Tady řeší ještě to s těma autobusama, tady jsou názory tří lidí a všichni tři, zkrátím to, prostě si nesedejte vedle Švédu v autobuse a už vůbec se s nima neskoušejte bavit. Tady se řeší pozdravy a řeší se tady objímání, podávání ruky a tak. Někdo píše, že mu podávání ruky přijde divný, na někoho to zase působí dobře. Tady lidi píšou, že mají rádi objímání, že je to milý. A potom jsou tady lidi, kteří nechtějí vůbec žádný kontakt. Takže taková pěkná směska, vyberme si každý to své. Další věc, co bych chtěla zmínit, je nějaká telefonní etiketa. A to tady máme, jak máte pozdravit, jak se představujete, tak to je jasný, to mi přijde takový jako logický, ale v hodně zemích se řekne jenom halo, takže jsme si vysvětlili, že u nás se řekne ahoj, tady Lenka. Jo, takhle se představuju, na tom bych nerozebírala nic moc víc, to není až tak zajímavý, ale co je zajímavý, co je třeba oproti Česku jiný, tak tady se všude nahlašujete nebo hlásíte křestním jménem. Takže já, když přijdu do restaurace, tak řeknu ahoj, mám tady rezervaci na jméno Lenka v 8 hodin. Mezitímco v Praze, když přijdu do restaurace, tak většinou řeknu dobrý den, mám tady rezervaci na jméno Nováková na 8 hodinu. Jo, to je jedno, prostě nebudem řešit dobrý den, vy, ty a tak, ale to jméno. Nebo když vemu telefon, tak neřeknu dobrý den, Lenka, ale řeknu dobrý den, Nováková.
chápete ten princip, jo? I u doktora, kamkoliv Kale volá, tak vždycky řekne Kale. Všude. Když volá k zubařce, když volá do hotelu, když volá s nějakým kolegou, s kýmkoliv, vždycky jenom křestní jméno, nikdy příjmení. Příjmení až potom, až třeba na vyžádání, ale prvotně se tady zmiňuje vždycky jenom křestní jméno. Takže když přijdem do hotelu, tak on řekne Kale. Mám rezervaci na jméno Kale. A pak dodáte prvé to příjmení a já jsem se na to vůbec nemohla zvyknout a furt mi to přijde takový divný, protože Lenka, no tak jako to je milion, Kale taky milion, ale to příjmení je takový, nebo pro nás v Česku je to příjmení se zmiňuje jako první, že jo. Takže co jsme si z dnešního videa odnesli? Nebudem si k nikomu sedat ve Švédsku, nezačnem se s nikým bavit ve Švédsku, to není jenom autobus, je klidně v kavárně, v restauraci, nezvyšujeme hlas, nemluvíme na hlas, neprojevujeme názory, vyhýbáme se konfliktům, když je nějaký problém, tak o něm nemluvíme, rozhodně ho nezvedáme a nezkoušíme s ním něco dělat. Co dál? Představujeme se křestním jménem, všem tykáme a jestli se nám něco nelíbí, tak si to necháme pro sebe. Takže to by bylo k dnešnímu videu. Dejte mi vědět, co si o tom myslíte. Nejsem prostě Švédka, já mluvím na hlas, nebojím se dát najevo, když se mi něco nelíbí. Samozřejmě nejsem žádný buran, nejsem vyvrhal, jsem slušně vychovaný člověk, ale když se mi něco nelíbí, jsem to schopná dát najevo. Dám najevo klidně i svoje emoce, když jsem naštvaná, což neznamená, že jsem nějaký agresivní maniak, který půjde a Bůh ví, co udělá. Představuju se příjmením, ale tak to mi nevadí, to nemá s povahou nic společného, si myslím, takže to je to. Vykání, tykání, to je kulturní věc, to třeba angličtina to taky nemá, nikdo to nebere špatně, takže to nebudu řešit, ale dřív to tady bylo. Dřív to tady bylo ve Švédsku, potom se to zrušilo. K tomu se váže historka od naší minulý učitelky a ta říkala, že to snad zavedli v nějakém obchodě, kdy měli prodavači na sobě cedulku něco jako tykej mi. Ve švédštině, ale tam to bylo a o tom teď se to vlastně rozšířilo všude možně. Tam to bylo, myslela jsem, tam to začalo. No, tak to by bylo za mě všechno. Já vám děkuju za zhlédnutí, napište mi, co si o tom myslíte. Jestli vám to přijde super, jestli vám to přijde takový jako nebo vám to přijde úplně Já se budu těšit na vaše komentáře, dejte si odběr a těším se příště. Ahoj!